trpělivost a schopnost vydržet, že vás budou považovat za outsidera. To jsou dvě klíčové vlastnosti, schopnosti nebo soubor něčeho, s čím musíte jít do Evropského parlamentu, když tam něco chcete vybojovat. Pravděpodobně jste euroskeptik. Tak to jsou věci, které Petr Mach, jeden z kandidátů do Evropského parlamentu, mi právě vyjmenoval, že jsou nejdůležitější, abyste vydrželi ten tlak v Bruselu. Petr Mach je velkým obdivovatelem Nigela Farage, pana Brexita, člověka, který 20 let byl outsiderem a přesto jemu jedinému, samotnému tedy, se podařilo přesvědčit většinu svého lidu, že Brusel není to pravé a zvládl Brexit. Jak je to dlouho, kdy jste byl naposled v Evropském parlamentu? Já byl zvolený v roce 2014 a sloužil jsem tam do roku 2017, takže byl jsem vlastně zvolen před 10 lety. A 7 let jsem stál vlastně mimo politiku. Jak jste tenkrát vnímal vůbec nálady ve společnosti? Tenkrát nebyly moc euroskeptický, nebo vnímáte teď víc euroskeptický nálady v české společnosti, řekněme, nebo než tehdy, nebo jaký rozdíl cítíte? Tak určitě tehdy jakýkoliv náznak euroskepticismu vlastně znamenalo, že člověk byl outsider, ale ty naše argumenty postupně přebírají další strany. Takže když se podíváte dneska na ty předvolební debaty, tak leckdo si najednou troufne říkat, že by pozměnil Green Deal, že by pozměnil nebo zrušil migrační pakt. Takže ty myšlenky, které já hájím a které tehdy byly osamocené, tak najednou, jako, myslím si, že s nimi má tendenci souhlasit podstatná část české veřejnosti. Před dvěma dny Nigel Farage, britský politik, říká se mu pan Brexit, člověk, který v uvozovkách trošku přehnaně vyvedl Británii z Unie, ohlásil svůj návrat do politiky. A jak jste to vnímal, když jste se to dozvěděl? Já často na Nigela myslím, já s ním byl právě v jedné skupině, v jedné frakci v Evropském parlamentu a už jsem přicházel do toho Evropského parlamentu v roce 2014 jako vlastně velký obdivovatel Nigela Farage. A on je člověk, který opravdu bez něj by ten Brexit nebyl. On, ač vlastně stál mimo britskou poslaneckou sněmovnu s ohledem na volební systém, mimo dolní sněmovnu, tak dokázal vlastně vydupat ze země to referendum, dokázal dotlačit Camerona k tomu referendu. A mně připadalo vždycky strašně líto, jak Velká Británie, tedy v podobě konzervativní strany, s tou nabitou nezávislostí naložila. Prostě oni tu šanci nevyužili. A já jsem velmi často na Nigela Farage myslel, protože on je vlastně osobnost oproti všem těm lídrům konzervativní strany a já si myslím, že jednoho dne Nigel Farage bude britským premiérem. Přiznám se, že v to taky doufám. Uvidíme. Takže ještě vlastně k té otázce. Já jsem měl prostě obří radost, když jsem se tu zprávu dočetl a Nigel je obrovský politický talent a v momentě, kdy jsou preference konzervativní strany zaslouženě velmi nízko, tak najednou on má šanci promluvit i do těch voleb do dolní sněmovny a má šanci stát se konečně poslancem britské dolní sněmovny. Myslíte si, že se mu to může teď povést? Myslíte si, že se mu může minimálně povést stát se lídrem opozice a dovést reformy UK a sebe jako lídra opozice vlastně do té role, že úplně odsunou konzervativce a budou vlastně Labour Party velmi silným soupeřem minimálně? Já myslím, že první krok je, aby se Nigel Farage stal tím poslancem. Jestli bude lídrem opozice, to záleží na tom, kolik tam bude zvoleno poslanců za konzervativní stranu, kolik za Reform Party. Ale Nigel Farage je talentovaný a je trpělivý a když se to nepovede teď, tak se to povede třeba za 5, za 6 let. Ano, on vlastně doslova říká, že 20 let pracoval na Brexitu. Kolik tak dáváte, nevím jestli vyloženě Chexitu, ale možná spíš konci Evropské unie, jaký známe doposud, aby jsme to řekli kulantně. To
ten konec se vlastně blíží. V roce 1988 si taky nikdo v Československu nemyslel, že to prostě může v roce 89 listopadu takzvaně rupnout, ale prostě vidíme ty měnící se nálady ve veřejnosti, vidíme, že v Nizozemí Geert Wilders vyhrál volby, vidíme, že Marine Le Penová má reálnou šanci stát se příští prezidentkou Francie a vidíme ty změny nálad v České republice, kdy vlastně kdo má dneska ty euroskeptické myšlenky a drtivá většina stran se vůbec neodváží ani koketovat s myšlenkou, že by se rušila česká koruna nebo něco takového, takže lidé už toho mají, myslím, dost. Nigel Farage, by to tedy trvalo těch 20 let. Vy jste dlouho spolupracoval s ním poměrně těsně v Bruselu. Co jste třeba od něj odkoukal, jaké metody on používal, jaké když se dostanete zpátky do Evropského parlamentu? On pro vás, předpokládám, že budete používat některé jeho pozůvkách triky nebo způsoby. Co jste si od něj odnesl? Jakým způsobem hodláte udělat to, co on udělal pro Británii, pro nás, pro Čechy? Tak jednak ta strašně důležitá vlastnost je trpělivost. Stát si za svým názorem, neměnit ho z roku na rok, ale neměnit ho vlastně z desetiletí na desetiletí. Mít desítky let stále stejné pevné postoje a na nich trvat. A Nigel Farage je taky jako výborný řečník a vlastně i v Evropském parlamentu byl donucen naučit se říkat ty myšlenky velmi stručně v jedné minutě nebo ve dvou minutách toho přiděleného času a říkat je jasně a srozumitelně. Takže on je vzorem hodným k následování. A ještě mi řekněte, jaký byl váš první dojem, když jste přišel do Bruselu tenkrát a s Nigelem Farage? První setkání s Nigelem Farage má nějak a první vůbec do Bruselu máte nějakou třeba, jak se říká, vtipnou historku nebo zajímavou, nebo dojem, nebo jaký jste měl dojem, když jste poprvé přijel tam? Tak já jsem vlastně do toho Bruselu jel už před těmi volbami a setkal jsem se tam s Nigelem, protože já už kandidoval, jak jsem říkal, jako obdivovatel té jeho strany a Nigela Farage osobně. A věděl jsem, že když budu zvolen, že chci jít do té jeho frakce, což se pak také nakonec stalo. A řekl bych, že to bylo jako velmi příjemné období. Sice my jsme byli v opozici a vlastně cokoliv ta vládní velká koalice chtěla prosadit na evropské úrovni, tak prosadila, nás vždycky obcházela. Ale Nigel Farage je jako skvělý společník, to znamená s ním jít na pivo je prostě příjemný zážitek. Ono vlastně, vy říkáte, že vy jste tam byli dlouho jako outsideri, jste vlastně zvyklí být, řekněme, jako outsider, ale vlastně z toho outsidera nakonec on dokázal to celé změnit i vlastně tu atmosféru ve své zemi natolik, aby opravdu ten Brexit přesvědčil ty lidi na Brexit. Jedna ze zajímavých věcí, kterou hodně lidí pozoruje, že třeba někteří politici, kteří jsou v současné době v Evropském parlamentu, čeští třeba například, vem se držet teda Čechu, mluví trošku jinak v Bruselu a jinak v Česku, nebo třeba tady hezky mluví a trošku jinak hlasují. Neříkám, že všichni někteří tak to jsou, protože oni třeba naslibují svým voličům tady něco, ale pak se vlastně třeba bojí, protože nechtějí být, řekněme, třeba těmi outsidery tam, kde žijou. A řekněte mi, vy jste vlastně zvyklí být outsider, takže vy vlastně nepotřebujete se zalíbit Evropské unii. Navíc vás tam znají, že vy jste ten spojenec toho Nigela zlého, že jo, pro ně zlého, pro ně to ten devil. Jakým způsobem, ale vy teď vlastně možná už nebudete outsider, protože vypadá to, že nálady i v celé Evropské unii se, řekněme, pobrexitily. Takže co byste poradil i třeba svým dalším, řekněme, euroskeptickým kolegům, jak opravdu dodržet svoje sliby, jak vy to budete dělat, jaký vy jim dáte příklad. Protože je tam řada docela zajímavých lidí, kteří se pravděpodobně dostanou poprvé do Evropského parlamentu, anebo ti, kteří tam jsou, abyste vlastně utvořili silnou koalici, vy, kdo tam jste, jak se bránit proti tomu, co si vnitřně sobě vybudovat vy jako outsider proti přesile. Tak já chci jednak říci, že ta moje taktika, teď jestli budu zvolen, tak bude vlastně jiná než tehdy. Tehdy jsme věděli, že tam budeme jako ušlapáváni jako opozice a tehdy mým hlavním cílem bylo, aby ty mé myšlenky, stejně jako to bylo v případě Nigela Farage, aby byly slyšet. Protože my jsme věděli, že nemáme tam sílu na to, abychom hlasováním tam
v tom Evropském parlamentu něco změnili. Takže to bylo klíčové, aby ty naše myšlenky byly slyšet, abychom byli co nejhlasitější. A teď najednou, jak jsem říkal, když se mění ty nálady veřejnosti, tak najednou my máme šanci skutečně nějakou legislativu změnit. Proto my říkáme, že tam jdeme zrušit Green Deal, zrušit migrační pakt a není to nějaký plácání do větru, prostě máme spočítané ty hlasy a ta šance je skutečně realistická. No a doplněk té otázky, platí stále to stejné, že nehrát žádný dvojí život, to si můžou nějaké velké strany dovolit, víme, že to tak dělá ANO, že to tak dělá ODS a ti voliči jim to nějakým způsobem tolerují, ale myslím si, že nakonec se to vždycky prokáže, že někdo má jinou tvář v Bruselu, jinou tvář v Praze a že to není taktika, která by dlouhodobě vycházela. Je to taktika na to se tam nějakou dobu udržet, ale dlouhodobě musí tady ti pokrytci vlastně prohrát a bude vítězit ten, kdo má svůj názor pevný a jasný. Dobře. A ještě na závěr mi prosím řekněte, tedy nějaké vaše heslo pro volební den, nebo co máte jako své motto, nebo s čím se probouzíte každý den, no to je takový dramatický, nebo něco takového, co bychom si my všichni euroskeptici mohli říkat, abychom přežili tu těžkou bitvu, co nás čeká, dlouhou hlavně. No tak vlastně, když člověk váhá, jestli vůbec jít volit, tak, nebo jestli se do něčeho pouštět, tak já si právě vzpomenu na Nigela Farage, který ukázal, že i jednotlivec, který je všemi na počátku vysmíván, tak dokáže prostě změnit doslova chod dějin. Takže až se každý bude rozhodovat, jestli půjde a hodí tam ten hlas nebo ne, jestli to vůbec má cenu, ten jeden hlas z mnoha, tak cenu to má, protože tentokrát se opravdu bude rozhodovat velmi těsně a jde o hodně. Poprvé se může změnit to rozložení sil v Evropském parlamentu, takže každý hlas se počítá. Děkuju moc za rozhovor. Despite all the threats, all the bullying, all the experts, all the big merchant banks, all the big businesses, all big politics telling us terrible things would happen to our nation if we chose to opt for independence. We've done it. We have got Brexit. I hope we are a beacon of light for all of you in the Czech Republic who believe in democracy, who believe in self-government, who believe in a Europe of friends, trading, working together, but not being governed by a bunch of old men based here in Brussels. So go for it. Go for Czechsit.